Mikulášské trhy jsou v Šardicích už tradiční součástí první adventní neděle. Co ovšem doznalo podstatné změny, jsou prostory, kde se trhy odehrávají. Letos poprvé se totiž uskutečnili v obecní hale u Orla. Protože jarmark se koná vždycky v první adventní neděli a rezidence, nebo prostory rezidence byly velmi stísněné a chodilo nám stále víc lidí, bych řekla, takže proto jsme se rozhodli přesunout mikulášské trhy do obecní haly u Orla a do prostranství před obecní halou. Program je, dá se říct, stabilní, vystupují vždycky děti ze Šardic. Je to buď základní umělecká škola detašované pracoviště, anebo děti ze Šardičánku a místní cymbálka. Letošním roce oslovili naše spolky a takže všechny spolky nebo se zapojili. Dělají zde tvořivé dílničky, to jsou ochotníci, pak folklorní sdružení, pak jsou to seniori, spolek seniorů a zdravotně postižených, kteří s velkým úspěchem dělali po první bramborové placky, my jim říkáme magaše nebo laty, takže ty měli okamžitě vyprodané a připravili pro děti perníčky, zdobení perníčku. Pak je tady hornický spolek, opíkají klobásy a vinařský spolek, který prodává svařené víno. Pak jsou tady i lidé, kteří prodávají sýry, místní produkty a je tady i pro děti připravena taková mini zoo ze zvířátek se svazem chovatelů. A pak se zapojila i naše základní škola, která tady nabízí děti produkty a mateřská škola, která nám celou halu krásně vyzdobila. Kromě doprovodného programu návštěvníky zabavil také mikulášský fotokoutek a zmíněný jarmark. Zde jste si mohli nakoupit vánoční dekorace, knihy anebo například výrobky z medu, ale nechyběla ani zábava pro děti. Tento stánek mají na starosti ochotníci ze Šardic. Je to vlastně spolek, který tady pomáhá obecnímu úřadu a tady si děti mohou vytvořit dvě věci. Je takové jednoduché, jsme vybrali, aby to bylo i pro malé děti, aby to zvládli. A je to takový vánoční stromeček, který je nenáročný jenom z kartonu a z vlny a adventní svíčka, kterou si můžete v klidu zapálit, aniž byste vyhořeli. Já vedu spolek seniorů a zdravotně postižených a protože jsme starší lidé, tak jsme dělali to, co dělali naši babičky, co jsme se od nich naučili, dělali jsme magaše a pro děti zdobení perničku. Děti se snaží, jsou polepený od té polevy, ale to nevadí, to patří k věci. My jsme přijeli představit v podstatě produkty z našeho rodinného včelařství. Začínáme medem, přes různé svíčky, medové víno a voskované ubrousky, takovou raritku v rámci potravinářství a programu Zero Waste, který hodně podporujeme. Já se zeptám, odkud jste přijeli do Šardic? Přijeli jsme z Mutěnic. A jak se vám tady líbí? Jo. Jsme tady poprvé, byli jsme pozváni, je to tady moc hezké. Závěr programu tradičně patřil svatému Mikuláši a jeho družině, kteří dětem rozdali bohatou nadílku.